Je normální, že si posluchači několik desítek let nevšimnou, že někdo neumí zpívat. Madonna a Sagwan Tofi by mohli vyprávět. Eva Burešová je průměrná herečka s omezeným rejstříkem, ale protože je hezká, trtká se slavným kuchařem a tón zaspívá díky moderní studiové technice tak nějak čistě, tak zpívá navážno. Což by v případě aktuálního počinu nebylo takové neštěstí, nepřidat se k ní v duetu Žena z oceli její androgynní milý Přemysl Forejt. Ten krom toho, že neumí zpívat, umí vařit a culík, bohužel navíc neumí hrát. Nebohý Václav Noid Bárta. Jen jeho celistvý vklad dělil vzhledem ke znění paragrafu 357 trestního zákoníku 40/2009 sbírky celý počin od naplnění skutkové podstaty trestného činu šíření poplašné zprávy. Jediný, kdo měl na place evidentně vlohy pro umění a občanský průkaz, byl Noid, který musel se svou produkční společností obstát na výtečnou asi v 16 rolích. Celé dílo komponoval, míchal, všechno to produkoval, do toho režíroval samotný klip, obsluhoval si kameru, tuto věto i stříhal, teď aranže, programming, master, zvuk, scénář, světla a kdo ví co ještě. A teď si ještě během 19 dětí každého záběru s topornou Evou najde čas vysvětlovat Forejtovi, že pro balet, náročné bojové scény a šerm se možná narodil ve světě, kde vládne showbiznesu Vicky Salvátorová. Ale pro zpěv samotný se nenarodil ani ve světě, kde vládne už jenom LSD a Franz Kafka. Přičemž poslední slovo má Eva Salvatorová. Kde byla sudička zpěvu v okamžiku Přemkova narození, těžko říct, ale zřejmě na jiném kontinentu, než byla Forejtová kolíbka, nad kterou se její kolegyně do poslední chvíle rozhodovala, jakého bude miminko pohlaví. Soudě dle Přemkovo veřejné prezentace je možné, že se nebohá sudička nerozhodla dodnes. Vašek Noid Bárta podal vzhledem k materiálu, se kterým musel jako profík a kamarád co něco slíbil a nechce se mu jít věšet, či v půdu sebezáchovy aspoň emigrovat někam daleko od nápadů a pomsty obou neherců a nezpěváků, životní výkon. A to ve všech 16 rolích okolo klipu, včetně například výtečných vokálů, které jsou krom instrumentálních pasáží jediným poslouchatelným v celé truchloře. Jinak pěje subreta se svým rytířem Milenco Holkou. Přesto všechno, jak to jen jde, šlapou do pedálu psychor metalisté Dimitri. Ty Noid, jediná příčetná bytost ze čtveřice Burešova, Forejt, Noid a o klipu povinně píšící vydřené redaktorky klavetníků, povolal patrně z čerého zoufalství především pro situace, kdy nebylo nezbytné, aby hekal ve více hlasu Forejt a k tomu by se šiklo, kdyby se stišila i Burešová. Ústřední dvojice nesoudných interpretů, kterým nemá krom hodného Noida, který po vztahu s Eličkou Bučkovou už přežije asi všechno, sám živí rodinu a výčitky při nejhorším přechlastáči vyběhá na pásu ve fitku, kdo říct, že je to celé z prdele. Si toporností projevu místy vážně zahrává s velkorysostí a slepotou novinářek, které musí být z klipu povinně u vytržení, protože jinak by jim pár, co si bedlivě střeží soukromí, přestal třikrát denně dávat exkluzivní informace ze svého soukromí během Evina těhotenství, kdy si pár střeží úzkostlivě soukromí dvojnásob. Diváka s vkusem a soudností by dokoukat klip až do konce donutil snad jen zvrhlý sadista namířenou bouchačkou a výhruškami nuceným poslechem celé dosavadní tvorby Evy Bureš Salvatore. Takový divák, třeba u scény z vodopádu, kde se i Eva chápe meče a Forejt se svou královnou bojuje a souběžně ji chrání, na čež se spektakulární naléhavostí společně zpívají refrén, je i přes Noidovu režijní a střihačskou snahu tak groteskní, že onen divák prostě nemůže potlačit chuť oba nejprve bez posledního cigára, rodina, nerodina, těhotenství, netěhotenství zastřelit. A až potom nechat telefonicky ortel stvrdit prokurátora. Později pochopíte, proč jsem v tomto místě zrychlil čtyřikrát titulky, ale taky jsem umazal dva delší odstavce, které bych shrnul do balíčku s nápisem Text z prdele. Naštěstí jsem si totiž všiml, že to psala Noidova manželka, což mi předtím uniklo. Ne Pertisky Noid, můj kamarád, od kterého nechci dostat pěstí více, než je nezbytné, se v nějakém článku zmiňuje, že to psali spolu. Nemyslím si to. Text, který bohužel psal Noidova partnerka a Noid jej pro souběh všech ostatních prací na klipu jen uhladil, nápadně připomíná tvorbu skupiny Ortel, případně Mandraže, což je jediná česká kapela, která dokázala vyhrát se singlem Šrouby a Matice hit roku Rádia Impuls, aniž by se v ní cokoliv rýmovalo.
Ruce opice se nepočítá, ale tady v klipu Evy Bureš Salvatore by to bylo zlaté. Vaškovo děvče je první z jeho životních partnerek, kterou osobně neznám a vlastně o ní nic nevím, ale sázím rubl proti kopějce, že se rozhodla stát textařskou poté, co si řekla, že prostě máme demokracii. A když textařům nezakazuje zákon, což se změní jen se chopím státu, a navíc, když se to posede jako teď, kdy ona po 3 týdnech prostě pořád čumí do Cimrmanovo skoro absolutního odzbrojená, tak v nejhorším vyleze ze studia od partitury, mixáku, scénáře, klipu, masteringu, světel, produkce a kamery Vašek, co jen v předsálí popadne další 2 světla, vymyslí, že dá dolů kantnu a postaví si pojezd na kameru sám, protože Salvatore mu koleje stavět nebude, Forejt by si skurvil nechty a vrátný pomáhá staré s textem. V tom fofrníku přeci jen nějakou tu opravu, co se rýmuje, vymyslí. Je to přeci Noid. Co mu jiného zbývá, když přepsat text komplet by znamenalo říct životní partnerce, že nemá vlohy. Což bych sám na place, kde v tu chvíli Salvatore učí Forejta vejšky a Forejt Salvatore šerm, považoval za nefér i vůči kreténovi, co napsal Kotvaldovi Mumulent. Natož vlastní ženě. Co prostě chce jen pomoci v situaci, kdy krom Noida bohužel dělá umění i zpívající kuchtík neherec, co šermuje s těhotnou zpěvačkou zleknutí. A co? Když prostě nebude pro nerýmovatelnost textu, neintonaci Salvatore, či nedej bože do toho všeho ještě něco heleká šermující Přemek, zařvou si halt Dimitri. A do toho hold necháme dělat vokalistku Salvatore. Mimochodem zjevně ve vokálech přespívanou nějakou opravdovou zpěvačkou. Neb vokál umí Eva asi jako řepka práci s logaritmickým pravítkem. Ale i kdyby kvílela místy Bureš, tak hlavně, že se toho nechopil Přemek. A když to prohnete se záběrem, kde odkládá meč a spolubojovníkovou ruku už také nezdobí zbraň, ale sjíždí na její těhotenské bříško. A ve druhém plánu zručí vodopád, do čehož se Forejt s bodyguardskou přesností na vteřinu odtrhne od gravity a koukne královně přes rameno, zda někde nečíhá další nebezpečí. A pak se nechá pohlazením ve vlasech vtáhnout zpět do víru paternity, tak je hned zapomenuto, že se tam Noidově holce nerýmuje lautr nic. Salvatore nemá v rejstříku ani oktávu a Forejt by klipu prospěl nejlépe tak, kdyby se staral o catering namísto hraní si na zpěváka, herce a šermíře v jednom. Co všechno v jednom byl Noid, poznáte u titulku, které podle agentury Dobrý den z Pelhřimova tvoří nový český rekord naší hudební scény, neboť zabírají více než polovinu stopáže 8-minutového oficiálního klipu a jsou prakticky ze 2/3 tvořeny jménem Noida u všech profesí, které zastal a je to na místě. Na rozdíl od Forejta či Salvatore, kteří přišli, sedli si na kámen, dali si pusu, zatvářili se zamilovaně, mečem zahnali metalovou kapelu a Eva si odprezentovala dvoje gelové nechty, měl Noid na klipu práce jak na kostele a 4 minuty titulku si jistě zaslouží. Co se zápletky celého klipu týče, je děj skutečně dechberoucí a musíme Noidovi vyseknout další pochvalu. Co měl asi tak nebojí scenárista dělat, když musel vycházet z Evina refrénu s železnou korunou, bez rytíře tu stojím, z oceli zrozená, ale sama, kdo po mně zatouží, kdo zeď z oceli zdolá, kdo mou zbroj rozstaví, z hradeb volám, na tento geniální text Noidovy ženy Forejt naléhavě skřehotá, žádný meč se nedotknul srdce dřív, královnu chrání, cesta rubíny je dlážená, snad dovede mě k ní. Tolik základní dějový rámec, se kterým si Noid musel poradit. Ve zkratce, ona je bojovnice, on bojovník. Oni spolu bojují, ale zároveň jsou milenci. Plus teda je tady to maličké na cestě. Ona je jeho královna a musel si kurva vybojovat, vyjádřeno pobíháním Přemka různě po lese plném nebezpečí. A teď ji kurva chrání před celým světem, vyjádřeno pobíháním Přemka po lese plném nebezpečí. Furt musí někoho kosit, zatímco Salvatore spoutaná v řetězech čeká, až si pro ní Přemysl přijde. Tedy pokud sama rovněž ve finále nebojuje mečem, tu s nebezpečím a tu se samotným Forejtem, což je taková reminiscence na partnerské soužití.
No, to je v zásadě celé. Vašek to napsal hezky, vzhledem k omezeným možnostem, přidal pár koupených záběrů celku z hrady, použil dron, neodflákl to a podle mě strávil ve střižně více času než Salvatore nad výběrem rozparku u šatů, což je obdivuhodné. Ty se jí jakoby rozevřou ve chvíli, kdy Forejt okolo ní zabije posledního strážce sklepení, nebo co to je, a celá se takzvaně vykozí. Je to jediná její scéna, kdy dělá něco jiného, než že detailně prezentuje make-up, nechty či naléhavě zpívá. Finálovou scénu si užijí milovníci válečných dramat, ale vychutnají si i gurbáni ironie. Forejt, který jak ninja mocným rozmachem skolí posledního Mohikána, prostě nemá na tu roli figuru. Typově to nesedí, neumí šermovat, blbě to drží, řekl bych jak prase kost, a tváří se u toho jako idiot, což je ale tím, že nemá talent na hraní a pokouší se hrát pohnutí během předstíraného boje o holý život. Je to spektakulární závěrečná scéna a měla patřit Přemkovi. Jenomže do toho Rekovo osvobození Salvatore přijde přeostřovačka na Salvatore, která měla být svázaná ve druhém plánu těsně před osvobozením, ale protože si celý víkend chystala ty šaty s rozparkem, tak prostě Forejtovi ukradne show kozami. A rozparkem v grande finále, kdy je pryč bříško a láska, ale vidíme nekompromisního Přemka, zabijáka a kozy a ohně. A celé to graduje tak, že nebýt zatím 4 minuty titulky, ve kterých preluduje Salvatore to hekání, co ji vystřihal Noid z klipu a tady se ten bordel hodí, tak to má i dramatický závěr, za který by se nemuseli stydět ani Avengers, co odvrátí konec světa. Ovšem nesměli by v tom alternovat, zpívat a hrát Forejt se Salvatore ve dvojrolích, deroud se dopředu před Avengery. Odtrženo sečteno, klip je určen divačkám Primi Love, Monoskopu a seriálové tvorby hlavní stanice televizní skupiny Prima o prázdninách, nikoli hudebním televizím. A tak neurazí, ani nemůže. Ty, kterým je určen, nemají ánung o tom, že nebýt Barty, tak už za pokus o to vytvořit klip bez něj padají nepodmíněné tresty. V případě Evy bude Salvatore odloženo jen než porodí a pak doživotí bez možnosti předčasného propuštění. Noid ve své produkci dělá dobrý audiovizuál, většinou protože nejen, že umí noty a s technikou, ale pracuje se skutečnými zpěvačkami a skutečnými herci. A přitom je sám výtečný zpěvák a obstojný herec i mimo muzikál. Tady musel pracovat s Evou Bureš-Salvatore a Přemyslem Forejtem. A výsledný tvar musel vypadat dobře a taky dobře vypadá pro divačky Primy, co žijí ve světě, který je krásný právě díky těhotenství a lásce Evy Bureš-Salvatore k Přemkovi Forejtovi. Jejich společné štěstí a talent jim můžeme všichni závidět, včetně autora této recenze, který sám umí tak akorát hovno a ještě si bude hrát na znalce, zrovna když Evě někdo nakukal, že je multitalent na všechno. A Přemkovi následně tato nakukala, že je talent taky na zpěv a činohru, namísto aby poprosila Noida, ať klip komplet přeobsadí a přespívá to někdo s talentem. Přemka zahnala do kuchyně uklohnit něco k jídlu a jala se bartrovat kočárek na Instagramu. V čem jsou si oba jistí tak, že bych mohl jen smeknout a ne si z nich dělat 14 minut prdel. Na závěr, ať nežeru, necháme také ke klipu říct něco Evu. Jedna z vlastností, kterou neskutečně obdivuji na Přemkovi, je, že rád zkouší nové věci. Obdivuji, jak jde do věcí po hlavě, beze strachu, beze studu. To je něco, co se od něj ráda učím. Natočila jsem už hromadu věcí a scén, ale stejně jsem dnes koukala s neskrývaným obdivem na svého partnera, který se před kamerou pohyboval jako obrovský profík. Jako někdo, kdo vypadal, že vše, co dnes dělal, tolik náročných scén, dělal po několikáté v životě a s naprostou lehkostí. Napsala herečka na svém instagramovém profilu a doplnila k tomu, že si chvílemi nebyla jistá, kdo z dvojice je před kamerou větší profesionál. Amen.